Martin Netolický je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Doktor Martin Netolický je hejtmanem Pardubického kraje, zasloužilým již a místopředsedou sociální demokracie. Pojďme začít od voleb, které proběhly před pár dny. Jak hodnotíte výsledek sociální demokracie vy jako místopředseda? Dívali se na některá města, kde jsme měli silné starosty nebo místostarosty, tak ten výsledek je dobrý. Je potřeba zdůraznit, že je vidět, že ty komunální volby jsou jiné. Jsou skutečně jiné, nejsou o celostátních tématech, byť někteří si myslí, že z nich udělají referendum o vládě nebo něco podobného, tak to možná platí ve velkých městech, typu krajských a podobně. Ale pokud jde o ta menší města nebo sídla, vesnice, tak tam, pokud je dobrý starosta, tak ta značka vůbec nehraje roli, protože lidé volí skutečně lidi, které znají, kteří fungují, a pokud nefungují, tak je v těch volbách jsou připraveni vyměnit. A takhle to bylo i v letošních volbách. To znamená, že já pokud hodnotím sice pokles počtu kandidátních listin, tak ten byl evidentní, to samozřejmě souvisí trošku s celostátní situací sociální demokracie. Na druhou stranu, tam, kde jsme měli kandidáty dobré, tak uspěli. Samozřejmě celá řada z kolegů kandidovala za nějaké třeba regionální uskupení, což si myslím, že není problém. Naopak si myslím, že jsme už v minulosti říkali, že se musíme otevřít veřejnosti trošku více, a právě komunální volby tomu napomáhají. Vám se to, pane místopředsedo, líbí, když člen sociální demokracie kandiduje za sdružení prostě pro Olomouc nebo něco? Nepoškozuje to naopak tu značku? Není to, co jste říkal o tom otevření se. Druhá strana mince by mohla vypadat tak, že na tu značku třeba někdo není pyšný a nebo jí nevěří. Nebyl byste raději jako místopředseda strany, kdyby jsem-li sociálním demokratem kandiduju za sociální demokracii? Sociální demokratem jsem přes přesvědčení. To znamená, je to nějaký světonázor, jsou to nějaké ideje, nějaké postoje, hodnoty. A to je samozřejmě ta pojící myšlenka, která pojí všechny sociální demokraty, a v komunálních volbách opravdu nehraje roli, jestli ten či onen se objeví na kandidátní listině, například i Sdružení nezávislých kandidátů, jak jsme to měli my v České Třebové, nebo je to v rámci, řekněme, lepšího Nového města, jak to měl pan kolega Šmarda. Já myslím, že tady je vidět třeba i na Honzovi Birkem jako úspěšném starostovi Náchoda, že opravdu to není o názvu, ale je to o konkrétních lidech. To, že sociální demokracie v České republice fungovat musí, tak určitě to je správné, a myslím, že k tomu je zejména jsou volby do poslanecké sněmovny, ty jsou klíčové, případně do Senátu, ale zdůrazňuji do poslanecké sněmovny. Já myslím, že je trošku i škoda, že se sociální demokracie tam nedostala. Těch příčin je samozřejmě mnoho, mohli bychom o nich hovořit. Každopádně já pevně věřím, že se vrátí, protože tak, jak mluvím s lidmi, tak je skutečně poptávka po demokratické levicové straně, která by v parlamentu měla mít své místo, protože lidé dnes mají možný výběr jenom ze dvou variant, a to je pětikoalice, a proti tomu máte velmi populistickou opozici, akorát řešíte, jestli je více nebo méně populistická. Ale aby byla nějaká demokratická opozice proti té vládnoucí středopravé vládě, to znamená na té levé straně politického spektra, tak ta v té sněmovně chybí. A jak jezdím mezi lidi, tak samozřejmě toto se objevuje jako názor, a čím dál častěji. Vy sám jste se zúčastnil komunálních voleb v České Třebové, kde jste předvedl husarský kousek, protože z 12. místa kandidátky jste skočil na první. To je přesně ten efekt, že vás lidé znají, nebo je to proto, že kandidoval sám pan hejtman? To je určitě kombinace faktorů. My jsme fungovali jako Sdružení nezávislých kandidátů, čili když to zjednoduším, tak my jsme záměrně jako náš kolektiv si to odšlapali, to jest, že jsme chtěli mít podpisy na petičních arších, které jsou podporující pro kandidaturu volební strany, to znamená, není potřeba v komunálních volbách mít registrovanou politickou stranu nebo hnutí, ale je možné kandidovat i s podpisy tím stanoveným kvorem. A my jsme takto postupovali a skutečně vytvořili jsme uskupení Sdružení nezávislých kandidátů, kde jsme
z 0 mandátů dosáhli na 12. Shodou okolností já jsem kandidoval jako 12. Nicméně samozřejmě jsem z malého města, z středně velkého města, sídla a pochopitelně lidé vnímají také to, že člověk funguje v rámci Pardubického kraje. Na druhou stranu to, že jsem dostal největší počet preferenčních hlasů, neznamená, že půjdu dělat starostu. Já jsem avizoval dopředu, že pokud bych byl zvolen, tak chci fungovat pro město, protože je potřeba, řekněme, ho trošičku rozhýbat. Ona česká třeba nevychází úplně dobře v různých statistikách, takže tam je potřeba určitý posun. Ale spíš jde o to, že jsme vytvořili poměrně zajímavý kolektiv a kandidáta na starostu tedy postavíme a já pevně věřím, že ten tým bude dobrý. Už vyjednáváte? My jsme začali vyjednávat de facto hned, tak jak to bývá. Samozřejmě všichni, a znáte to, všichni hovoří nejprve o programu, nicméně na těch jednáních se pochopitelně jedná i o těch tématech mnohem pragmatičtějších, to jest kdo usedne v té pozici starosty, místo starosty. Je to stejné jako všude jinde a vzhledem k tomu, že ten náš výsledek bereme s pokorou, ale byl velice dobrý, tak nebyly žádné dohady a třenice a přetahování, tak jak je to třeba v některých krajských městech nebo v těch větších sídlech, ale opravdu myslím, že ta dohoda, která se našla u nás, tak bude poměrně dobrá. Bylo pro vás překvapením, pane doktore, ten výsledek senátních voleb? Ty senátní volby jsou jiné a ještě bych rozlišil první a druhý kolo. V tom prvním kole většinou volí lidé, kteří jdou i k těm volbám, které probíhají zároveň, to jest bývají to krajské, bývají to obecní. A ta účast je výrazně vyšší. To je kolem 40%, necelých 40%, protože ne každý, kdo jde ke komunálním nebo krajským volbám, tak ještě odvolí do Senátu, protože třeba má problém se Senátem jako institucí. A to druhé kolo, to je většinou o tom, že přijde zhruba pětina voličů a většinou to jsou ti, kteří ten Senát uznávají. To znamená, že ti, kteří ho neuznávají, tak už po druhé nepřijdou. A také se to ukázalo. Zatímco v prvním kole bylo evidentní, že jsou poměrně silné protestní hlasy proti fungování vlády. A sice do druhého kola postoupil nějaký vládní kandidát, ale tím druhým byl obvykle zástupce opozice, tak ke druhému kolu už šli opravdu jenom ti skalní a evidentně to byli ti, kteří se senátem souhlasí a tam to bylo vítězství vládní koalice. To znamená, že když bychom hodnotili, tak jak já jsem zaznamenal, že vlastně se cítí všichni vítězové, protože na jedné straně hnutí ANO a další říkají, že vyhráli komunální volby, na druhé straně pětikoalice říká, my to děláme dobře, vyhráli jsme senátní volby, ono je to trochu složitější a ta analýza, když se podíváte na výsledky, tak je mnohem komplikovanější, než se může zdát. Jestli tomu dobře rozumím, vy jste překvapen nebyl z výsledku? Já jsem překvapen nebyl, protože tam, kde jsme očekávali třeba úspěch našich kandidátů, tam se dostavil. Tam, kde jsme očekávali, že ten výsledek bude takový nějaký střízlivý, tak byl střízlivý. Tam, kde jsme očekávali, že to nebude úplně dobré, tak to tak dopadlo také, pokud jde o komunální volby. A pokud jde o senátní volby, mrzí, takhle bych to řekl. Mrzí jeden výsledek, který si myslím, že je opravdu škodou, a to je Kutná Hora, obvod pan kolega Strnad, který vyhrál první kolo a velmi dobře ho vyhrál, tak v tom druhém kole nezabodoval o pár hlasů a tam přesně se ukázalo, že přišli úplně jiný, že přišli spíš ti skalní. To znamená, že celá řada lidí ten senát prostě zatím nebere. No, vy jste před chvílí zmínil, že sociální demokracie by měla mít své místo v poslanecké sněmovně. Říkal jste, že lidé by chtěli demokratickou levicovou stranu. Jaký máte plán sociální demokracii kolem toho návratu? Je to určitě příprava toho, co nastane za 3 roky. My, když jsme sestavovali to nové vedení s Michalem Šmardou v čele, tak jsme samozřejmě hovořili o tom, jak směrovat sociální demokracii, jak tu myšlenku, která je ostatně opravdu světová, tak jak ji v České republice zase vrátit zpátky na výsluní. Není to vůbec jednoduché, protože samotná značka ČSSD z mého pohledu u některých lidí vyvolává emoce, a to negativní, protože celá řada kauz působení v té předchozí vládě prostě byly minimálně nepřesvědčivé, a to jsem velmi eufemistický. Takže to bude velice složité. Na druhou stranu, sociální demokracie má před sebou 3 roky do sněmovních voleb, pokud nebudou volby předčasné, to v tuto chvíli nevypadá.
A to je dostatečný čas na to, aby podle mého názoru své místo na, na politické scéně stabilizovala. Ten problém, který jsme samozřejmě měli a byl nám neustále předhazován, tak to je dědictví, řekněme, období dávno, dávno zpátky ohledně sporů o Lidový dům, když to řeknu, samozřejmě předražené volební kampaně, které sice přinesly tehdy poměrně zajímavé volební výsledky, ale bylo to za obrovskou cenu a do dneška se z toho sociální demokracie vzpamatovává. To znamená, že logicky, pokud chcete kandidovat, tak musíte mít pokud možno vyřešené financování. To si myslím, že se podařilo, že nakonec se stabilizovala ta situace, čili jsem mírným optimistou, že už se přestaneme zabývat tímto a začneme se bavit skutečně o reálné politice. A ten plán, na který se ptám, vy teda už jste zmínil tu finanční stabilitu, ale je to třeba nabírání nových členů, je to třeba návrat některých známých tváří, mluví se o Jiřím Paroubkovi, například, protože to vypadá, že v té sociální demokracii vás je pár teď. Že řada z těch známých jmen buď to nechce, nebo nesmí s tím mít nic společného. Jak to vlastně je teď? Tak je to podle mě spíš kvalitě členů než kvantitě. V minulosti to bylo o té kvantitě, to znamená, že to vedlo i často k tomu, že docházelo k tomu takzvanému vedlibaření, kdy jedna skupina se snažila nabrat členy proti té druhé a byl tam takový, řekněme, politický zápas uvnitř. A to si myslím, že dneska nenastává, že se ta situace výrazně sklidnila, protože opravdu sociální demokracie má existenční problémy. Ale to, že je potřeba se otevřít navenek, tak to je přesně to, co jsem zmiňoval v souvislosti s komunálními volbami. Protože pokud spolupracujeme na komunální úrovni s nezávislými osobnostmi, kteří jsou třeba na našich kandidátkách anebo s námi spolupracují, tak to je cesta, jak oslovit veřejnost. Protože já osobně se nedomnívám, že to je o stranické knížce. Je to především o přesvědčivosti kandidátů. Protože můžete mít sebelepší politický program, ale politika, ať chcete nebo nechcete, tak je o zosobnění toho programu, nějakém garantovi, který říká nejenom to, co v programu máte, ale který je důvěryhodný a vyvolává důvěru v tom, že ten program skutečně zrealizuje. To znamená, já osobně nejsem zastáncem stranických knížek, protože je to překonaná záležitost, ale širší spolupráce a tam si myslím, že prostor je velký. A máte ty kandidáty, o kterých mluvíte? To je to, co jsem zmínil. Tak třeba když dám příklad Pardubického kraje, tak já jsem opravdu provedl takovou si vlastní analýzu komunálních voleb a musím říct, že tam, kde jsme, a to jsem vám už zmínil, očekávali dobrý výsledek, tak nastal a já jsem s výsledkem komunálních voleb opravdu z tohoto pohledu v Pardubickém kraji poměrně spokojený, protože i kolegové, kteří měli nějaký vnitřní pocit, že třeba u občanů neuspěli nebo že jim něco neodpustí, tak se ukázalo, že občané ocenili práci. To znamená, že se bez větších problémů dostali do zastupitelstva, stejně tak jako jejich tým a obhají pozici třeba starostů. To znamená, z tohoto pohledu je to dobrý základ například pro krajské volby, které se uskuteční už zase za 2 roky, že teďka půlíme. Takže už se zase začínáme chystat na další volby a pochopitelně na těchto nezávislých osobnostech, starostech, místostarostech a dalších se dá stavit do budoucna. Co Praha? Tak Praha byla vždycky tématem samostatným. Tady je to určitě zklamání. Solidarita, která tady kandidovala, tak neoslovila evidentně občany Prahy. Podívejte, já jsem regionální politik a myslím, že trošku za těch 10 roků, co vykonávám funkci hejtmana, tak trošku rozumím, proto říkám zdůraznu trošku, rozumím Pardubickému kraji. Pochopit Prahu, to bych tu musel žít, musel bych navnímat problémy Prahy. Ten vnější pohled na Prahu není úplně dobrý a teď nemám na mysli jenom kauzy, ale i neschopnost proinvestovat peníze, které Praha má k dispozici z rozpočtového určení daní, protože nikdo z nás nemá tolik miliard, desítek miliard na účtě, jako má Praha. Přitom tady nemáme spojení na letiště. To mě třeba jako regionálnímu politikovi vadí také, protože mimochodem to letiště Praha má obrovskou spádovost a je to jedno z posledních letišť v Evropě, kde nemáme normální napojení. Jezdíme autobusy a to ještě po neúplně dobrých silnicích. Takže to je třeba téma. Stejně tak jako trasa. No to je celý trasa. Ten z těch Pardubic hodně.
Tak lítají se čártry, to je pravda, to letiště se stalo poměrně oblíbeným. Přestálo krizi koronavirovou, teď se zdá, že se zvedá i po zahájení toho konfliktu na Ukrajině, což jako spoluvlastníci velmi vítáme. Každopádně ptáte se na Prahu, těžko komentovat, když tady nežiji, ale nějaký vnější pohled na to mám a skoro za chvíli jdu na asociaci krajů, tak určitě já i kolegové bychom si s těmi penězi poradili v regionu. Považujete pana Šmardu za kvalitního lídra sociální demokracie, který navenek působí vážným nebo váženým dojmem? Co myslíte? Tak Michal Šmarda je osobnost určitě. Je to komunální politik, z mého pohledu velice úspěšný starosta Nového Města. A to, že se vůbec pustil do té nevděčné role předsedy po, troufnu si říct, ne úplně úspěšném období, tak u mě opravdu získal velký kredit. Protože do toho vstoupit de facto do této mise, která nemá jasný výsledek, nemusí mít jasný výsledek, tak to chce opravdu člověka, který má odvahu a to evidentně Michal Šmarda má. Takže klobouk dolů, že do toho šel a já jsem mu za to vděčný, protože to období nebylo jednoduché a jak jsem říkal, první, co řešil, tak byla stabilita finanční. A řeší to dobře, si myslíte? V rámci možností, které má. Já si netroufám říct, jestli bych byl lepší nebo horší, stejně tak jako kdokoliv jiný. Prostě řešili bychom stejné problémy s vysokou pravděpodobností, stejným způsobem. Bohužel jsme museli přistoupit i k prodeji Lanova paláce, ale on stejně, ten majetkový vztah už byl komplikovaný, protože tam je jedna z bank nebo z bankovních ústavů a ten objekt nám do nevím teď kolikátého roku, by stejně neříkal pane, to znamená, že by to bylo velice složité a veškeré dispozice s ním bychom stejně museli konzultovat a nicméně vyřešilo toto nejhorší a teď jsem přesvědčený, že máme opravdu dostatečný prostor k tomu, abychom za 3 roky přesvědčili, že do poslanecké sněmovny patříme. Co přesně znamenají, pane Netolický, vaše slova pozastavit Green Deal? To nevím úplně, kde myslíte, že jsem toto řekl. Já vám můžu celou tu citaci z 3.10. Jo? Hejtman Netolický pozastavit Green Deal. Podstatné je, jak jsou teď navrženy podmínky a pravidla společné zemědělské politiky a tak dále. Aha. Z tohoto článku. Tak teď už tomu rozumím. Ten problém společné zemědělské politiky je poměrně složitý. Zjednoduším ho. Během několika dnů minulý rok po změně vlády došlo k totálnímu překopání přípravy zemědělských dotací a to v neprospěch středních podniků. Tady totiž v České republice a opět to přesně ukazuje, že není úplně dobře, když velký podnikatel, který má za sebou obrovský holding, tak vstoupí do politiky, protože to bohužel může znamenat to, že někteří, kteří nemohou za to, že on se takto rozhodl, tak jsou potom neříkám diskriminování, ale doplácí na to a to třeba v tom, že zemědělství nastalo, protože najednou se o středních a větších podnicích, které nemohou za tu situaci, tak se říká, že jsou to agrobaroni a zvláštním způsobem jsme začali během několika týdnů podporovat zemědělce výrazně menší a přitom ti hlavní producenti u nás v České republice jsou právě střední podniky. Je to dáno historicky. A to, že se nám tady zamotává několik věcí, a to je jednak nastavení zemědělské politiky, které si nastavuje samotný stát, máme poměrně silnou konkurenci v okolních státech, Polsko a další, kteří přistupují velmi pragmaticky k potravinové bezpečnosti a k potravinám jako takovým, ke zpracovatelům a těm prvovýrobcům zemědělství, tak ta situace je dneska taková, že se nedivím Agrární komoře a Zemědělskému svazu, že se snaží na to reagovat. A to, když do toho ještě započteme různé povinné podíly, které jsou v rámci pěstování rostlin právě v rámci té země, toho Green Dealu nastaveny tak, že se výrazně zvětšují ty plochy, kde nemůžou být standardní plodiny, ale musí být různé
ekozemědělství, bych řekl, tak je to pro mě překvapivé, protože ta stávající situace, to všichni vidí. Já, když chodím kupovat rohlík, tak je výrazně dražší. A když se bavím se zpracovateli právě v oblasti potravinářství, tak slyšíte, jak obrovským způsobem rostou ceny vstupu. A když si vezmu energie do toho, neúplně dobré přerozdělení evropských dotací směrem k zemědělství a k tomu Green Deal a podobně, no tak pak se nemůžeme divit, že ty ceny letí. Takže chápu nespokojenost. Takže ta vaše slova mířila spíš k tomu zemědělství, než ke Green Dealu obecně. Jednoznačně k zemědělství, protože ono, ten Green Deal částečně v některých parametrech se zemědělství týká. A zrovna si myslím, že tady se nám to úplně nedaří. To, co máte tu brož na klopě, nebo co to je, co to signalizuje, pane Netolický, co to je? To je 3PK. 3PK, to je naše koalice, kterou jsme vytvořili ze sociálních demokratů a hnutí SPROK. 3P, to znamená pro prosperující Pardubický kraj, a je to ostatně ta značka, kterou jsme použili například i v České Třebové jako Sdružení nezávislých kandidátů, takže to je takový symbol a myslím, že... A to budete teď nosit? Jako tak po dobu? Toto nosím už dobré 4 roky, protože je to uskupení, které uspělo v krajských volbách. Máme 8 zastupitelů, tehdy jsme dostali 15%. Já jsem velmi rád, že se právě daří stabilizovat v našem regionu. A na této značce určitě budeme pracovat dál, protože ukazuje se, že právě regiony a místní politika našim kolegům sluší a baví je, takže na tom budeme pracovat dál. Kdyby vám to na hru upadlo, tak my vám dáme XTV, abyste mohl nosit. Tak příště přijdu s tím. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Naším hostem byl Martin Netolický.